Tohle to bude hra, která nevím úplně, jak ji popsat. Je to ruská hra. Okay. Má i angličtinu, takže aspoň něco. Čumím na Snaila místo toho, abych hlídal ségru. Tak doufám, že tvoje ségra nemá, já nevím, nějakou depresi. Nebo něco takového. Každopádně tahle ta hra je, se jmenuje Full Pipe. A jste tenhle ten chlapík. Russian hry nikdy nejsou good. What the f? Okay. Dobrá tedy. No, co je tohleto za stehno? No, on nemá pantofel. What the f? Ale ne! Pantofel spadla do díry. Co teď budeme dělat? A zalezeme do díry, takže... Jestli to chápu dobře, tak poenta téhleté hry je najít... Nebo najít pantofel? Ne, dobrý, už máme pantofel. Takže co je poenta téhleté hry? Prostě chodit? Spadli jsme do díry. A tady je tenhle ten chlapec. Můžeme si na něho šáhnout. Chcete si šáhnout na chlapce? Proč na něho nešáháš? On si na něho nechce šáhnout. Můžeme jít sem dovnitř, nebo můžeme jít tady nahoru. Tak se zkusíme podívat tady nahoru třeba. Pan Brambor. Já jsem si vzal šuple. Já mám šuple. Good. Můžu vytáhnout tohleto šuple? Můžu si na něho šáhnout? Nemůžu s ním vůbec nic udělat? C2H5OH. C2H5OH. To je... etanol. To je líh. Tohle je líh. Interesting. Takže tohle je nějaké alkoholické doupě? Podívejte se na něj, ten si tady už dělá chutě na ten líh. Jak tady kape. Dobře. Oh. To co je tohleto? Dva? Co tím myslíš? Dva. To je výdach? Ah, to je výtah, který mě vzal na stejné podlaží, na kterém jsem. To je... To se vyplatí, ale to se vyplatí. Design téhleté hry mě děsí. What the fuck? Upřímně, design téhleté hry je důvod, proč ji vůbec hraju. Okay, tady je sklenice na pružině. To je zajímavý. Tady jsou hodiny. 1 až 004. Kam? Ne, choď až tak dozadu. Já se chci podívat se tady. What the fuck? Jo, tam asi nic moc není, takže potřebujeme nějakou páku, bych hádal. Co ještě dál vpravo? Pozadí je pěknější jak postavy. To ano, to musím uznat. Podívejte se na tohle tu postavu, ta je úplně... Good shit, mate. Good shit. On nesouhlasí, nebo co? Ne, nešahej na mě. Jakože nemůžu mu sáhnout na páčku, nebo co tím myslíš? Můžu mu sáhnout na páčku. A můžu jít tady teď dolů? Co s ním uděláme? Můžu ho mrnout třeba šuplíkem přes ksicht? Co tím kurva myslíš? Co to je do píš? Tohle to jsem fakt nečekal. Můžu teďkom zatáhnout za tu páku, protože na mě nevidí nebo něco takového. Má to nějakou logiku teď. Má to logiku. Takže tohle je opravdu to, co jsem měl udělat. Já se poseru. Jo, poseru se, jo. Počkej, já si můžu šáhnout do díry? Chceme si šáhnout do díry, přátelé? Jablko! Nice! Já to chápu! Počkejte, tohle to bude možná zajímavý. Položíme jablko sem. Víceméně chápu, že máte skočit sem a ono to něco vyhodí do té nádoby.
Ale co tam mám dát, mi nedochází, protože očividně s jabkem to nefunguje. Počkejte, bota? Can I take the bota? No, samozřejmě, máme botu. Co, můžu dát sem botu? Ne. Mám teorii, toto je chlapcová hračka, žije v lihovaru a má strach z šuplíku. Já zatím absolutně se neodvažuji mít jakýkoliv teorie, takže jo, proč ne? Na co ty máš chuť? Nemáš chuť na jabko, chlapče? Ne, nemáš chuť na... Nemáš chuť na botu, chlapče? Nemáš chuť, já nevím, na brýle, chlapče? No, já tomu bych se upřímně ani nedivil. Okej. OK. Oh, ten, podívejte se na něj, to je sexy. Bevare of dog, asi tady je napsáno. Je tady něco, co si můžu vzít? Mezi těma věcma. On je naštvaný, protože asi nemá dílek, který by tam mohl dát, takže když mu ho dám, bude šťastný, bude dá mi něco. Oh, nice, a my si teďka vezmeme jeho kladivo. Takže máme kladivo, to je příjemná změna. Přivoláme si asi výtah. Nemůžu asi napustit do boty líh. Pravděpodobně potřebujeme nějakou formu nádoby. Tenhle ten, tomu jsme vzali šuplík. Můžeme mu dát třeba do šuplíku jabko? Co? Jako, Je fajn vědět, že jsem postoupil někam dál v příběhu, ale co tím myslíš? Já vím, že už to říkám asi po 50., ale já jsem mu dal jabko a on vysral zelenou kouli, to je... On dělá zvuky, on dělá když je to špatně. Co tenhle ten? Nechceš kouli? Chce kouli! Ale Bastar, ty jsi mi sežral kouli. Co teď budu dělat? On mi sežral kouli. Já jsem v prdeli. O, co to bylo? Počkejte, on nám nabízel peníze. Nebo on našel peníze, co? Musíme mu dát ještě víc koulí, nebo musíme mu dát ještě něco? O tomhle se mi bude zdát. Jo, tomu bych se nedivil. Nemůžu dát kladivo sem? Můžu? To bylo jen tak jako animace. Tohle je jako automat. Takže sem potom hodím tu minci asi, pravděpodobně. Dáš mi ještě něco, když ti dám třeba brýle? On mi dá ještě něco, když mu dám brýle. On vyšituje další kouly. To jsou ty koule s brýlema. Počkej. Co když ti dám botu? Vyšituješ mi botu? On mi vyšituje... Co když ti dám kladivo? Dobře, vypadá to, že kladivo nemůžu, protože kladivo je z nějakého důvodu potřebné k něčemu. Ok. A zkusíme nakrmit toho týpka dole a třeba nám za to něco dá, pravděpodobně tu minci. Tu minci potom použijeme do toho automatu tam vedle. Takže tady máš kámo kouli. Ale ne, on tloustne. Jako nějaký Sonic Inflation Porn. Já nevím. Nádhera. Ok, takže on si jenom šel hrát s tou mincí. A teď je naštvaný, protože jsme mu ji vzali a on je tak zatížený těma koulema, že se pro ní už nedostane. Snail má dvě koule, už nemám ani jednu, to omlouvám se. Ale když bych mu ji nedával sežrat hned za začátku, tak bych měl tři koule a to už jako stojí za řeč. Dobře, co teď? Hodíme si se minci. Nice. What do you... OK. Já už to chápu. Připravte se.
A je tam. OK, jdeme dál. Pojď, vylez nahoru, no tak, ať to stíneme. Tak. Hop, mrt. Ne, ten se vysekal. On je smutný a odchází. OK, musíme to odhadnout správně, tak. Ne, to už nestihneš. Co to je? Co seš ty? Co jsi ty začal? Chytil jsem nějaký stvoření tady do sklenice. Z nějakého důvodu. A co je další krok v tomhletom zvrhlým plánu? On tady bude jen tak stát. Taky, proč má tu sukínku? teď jsem se na to tak nějak podíval a... Můžu jich tam dát víc, nebo všichni teďkom už se rozplácnou? To je věc, která by mě zajímala. On chce ven, to chápu. Ale já to nedopustím. Zkusíme tam znovu skočit, třeba se jich tam vejde víc, nebo já nevím. Vejde se jich tam víc. Ale člověk musí skočit správně. Už jsou tam tři. A ruka si to vzala? Já můžu jít dolů. Nice. Přišli jsme na to. Tak, jsme v další části téhleté hry. Myslel jsem, že se k tomu nedostaneme, aby jsme se posunuli dál v tom příběhu, ale nějakým způsobem se nám to povedlo. Tady je páka, na kterou zatím nebudeme šáhat, zatím to spíš prozkoumáme, co tady je. Tady máme dalšího chlapce. Co to je za chlapce? Má něco za sebou, ale na to bychom ho asi museli probudit. Myslíte si, že nám ho pomůže? Kladivem to nepůjde asi. OK, máme... Co to bylo? Počkej. Má kapsu? OK. Co je tady doleva? Ahoj, co si ty zač? On na něho plive a tenhle ho tam chce zavřít, ale nejde mu to. Zatáhni. Minus a plus. Můžu do toho mrdnout kladivem třeba? Můžu do něho mrdnout kladivem? OK, necháme, ať tady po sobě plivají, zatím nevím, co tady máme dělat. A co je tohle? OK. On tady uzluje vidličky, to je jako... A lžičky, to je jako nějaká reference na Matrix, nebo... Můžeme zmáčknout tlačítko, anebo zatáhnout za páku. Co uděláme prvně? Zkusíme páku? Dostali jsme míček. Co? Já se můžu napřáhnout a... OK, takže tohle je jakoby basketbal hra. OK, to bylo moc vysoko. To bylo moc blízko. Dobře, musíme znovu. Basketball! Nádhera. Nejcelkem blízko. Yes! Ještě? Fuck, to bylo trochu dál. Je tam? Zatlač ho! Jo, dej mu. Ale ne, proč jsi poskočil, ty šuldo? Tak, nice. Kolik se jich ti tam ještě vejde, prosím tě? Jseš nějaký big boy, proč tady všichni chcou mít vlastní koule? Strašně těžko... To bylo co? Všechno vypadá úplně, ale úplně stejně. Pravděpodobně teď musíme dohrát ten basketball hru. OK, máme první trefu. Bastarde! Co ty si dáš, prdel, už ne ze mě tohoto. Nádhera, máme dvě, OK, aspoň něco. Takhle, ano, máme tři. Věřím tomu, že když dáme čtyři, tak už to bude ono. Čtyři. Ty chceš ještě? To je úplně bastard. Proč? Ne, opravdu, proč? Kolik těch koulí pojme? Lucky shot. Lucky shot dvě. Lucky shot tři.
tady máš da... Ale co tím myslíš, když to bylo úplně? A co je tohle? Proč to existuje? Dobře, nice. Takže jsme dohráli tuhle tu basketbalovou hru. To je fajn. Snejle nevíš, jestli v té hře je vír. Věřím tomu, že v téhle té hře není vír. Ale pokud ano, tak je to v hajzlu. A já si myslím, že si to můžeme nechat na příště. V příštích streamech tahle ta hra určitě bude figurovat. Protože je to něco, co mě neskutečně zaujalo. Tady jsou autoři, to by mě zajímalo, jak se nám představí. Pipe Studio 2006. Skript Ivan Maximov a Andrej Golovljov. Wow, to je těžký jméno na vyslovení, omlouvám se, že jsem ho tak zničil. Tahle ta hra měla nějaký marketing? Opravdu? Koukni na net na Pipe Studio, to je možná dobrý nápad, podíváme se. Holy shit! Abych byl úplně upřímnej, to vypadá jako, že dělají Shovelware. Game Development, Mobile Games, PC Games, pojďme se podívat na PC Games. Tohle to jsou jejich PC hry, to jsou... Většinou to fakt vypadá jako absolutní shovelware. A potom najednou tady máte Full Pipe, což je tahle ta hra dole. A on tady mají mobilní hry, Full Pipe na mobily dokonce. Vypadá to, že Full Pipe si můžete zahrát i na svým mobilu, což je zajímavý, cool. CZ? Jako počkejte, ta hra se dá koupit v češtině. Počkejte. Já si tady pustím nějaký translátor, ukažte. Google, dělej, co umíš. Tato stránka Co ti myslíš? Rozšířená verze pro počítač a standardní edice pro počítač. Co je rozšířená edice pro počítač? Tady jsou screeny z těch částí, co jsme už viděli. Ale celkem mě překvapuje, že tam bylo napsáno, že to je i v češtině. Abych to rád sehnal v češtině, pokud to existuje v češtině, ale... Takže tohle to bylo Pipe Studio.